kočky vyklízejí pokoj. Ty vole. My se bojíme, že na nás ta skříň spadne. Jo, takže jdeme na to. Ta extrémní práce. Jo, Fakt šílený. Nějak to dopadlo a my vám to jdeme ukázat. Tak Jdeme na to. Tak jdeme dovnitř. Ahoj, vítáme vás, pojďte. Mohli jste to vidět, že tato skříň Byla jako ta. momentálně tady. A tato skříň byla tady. Takhle, tak. A pokud jste si to neuvědomili, tak vlastně náš plán byl, že tato skříň by byla tady. A my vám to A teď jdeme tahle- ukázat ve tmě. Jdeme na to. Jo, prostě tak zas to mělo být úplně jinak. Postel ještě ukážte. Jo, postel ještě ukáže. Jo, postel. Tady. Tady prostě krásně jako mám to tady jako zeď. A my teď jdeme jdeme to dovnitř a je to zhasnout. zhasnout. Jdeme. Jo, tady máme světýlka, vy toho tolik asi nevidíte. A všude tady jsou světýlka. Je to hrozně moc hezký, jako tady máme skříň se světýlkama kolema. Tady máme ten náš natáčecí koutek ve tmě. Nad ním jsou jako světýlka. A tady máme holky. Jo, máme tady jako u postele světýlka hezký. No a my se s váma asi loučíme. A když zasne, Určitě. A Jo. když se zasnou ty světýlky. Jo, když se zase Počkej, světýlka. já je zasnu. Tak, počkejte, my vám to hned ukážeme. My si hodně tam ty světýlky. Já je zas. Tak, To jsou tady všechny. Je to extrémně tak, super. tam je zasnuta. A koukejte. No. Jo, tady jsou hvězdy. Já nevím, kolik toho. Jsem ve vesmíru. Asi toho moc nevidíte. Jsem ve vesmíru. Spíš vůbec. Ale prostě tady všude jsou takový jako světýlka. světýlka. No nic, a my se s váma loučíme. Tak Ahoj. čau. Ahoj.